Takže dneska tady máme na diagnostiku dalšího pacienta. Je to Škoda Fabia první generace, je to rodinný auto, jezdí s tím od přítelkyně, maminka s tatínkem. Motor je v tom 1.4. Myslím si, že to je takový kultovní auto a svítí nám tam ponorka, takže se na to podíváme. Takže k diagnostice se dostaneme po úplném otevření toho kaslíku. A teď už si nastartujeme. A jdeme na diagnostikování. Takže zapínáme. A jedem. Takže první chybička, vytápění lambda sondy, nízký signál, chyba P0037. A druhá chyba, vytápění lambda sondy, signál úsek 1, sonda 2, P0038. Takže my si ty chyby smažeme, aby nám to nesvítilo. A vygooglíme si, co ty chyby znamenají, a samozřejmě vám to sem hodím, abyste měli informace. Dáme se ještě na stav baterie, 14,40, takže nabíjení suprově funguje. Takže tak, jdeme googlit, co je tam za problém. Takže po důkladném googlení výsledky jsem vám sem hodil jako fotky, jsem zjistil, že se jedná o chybu druhý lambda sondy, která je za katalyzátorem. V podstatě všechny zdroje se shodnou na tom, že odešlo vyhřívání té lambda sondy, proto to hází tu chybu. Vozidlo nijak nezlobí, ani se neprojevuje zvýšenou spotřebou, ale prostě hází to tu chybu i po smazání. Pravděpodobně ten problém bude vyřešený, až se vymění lambda sonda.